Jakub Maťko. A Hugo Wiesner. Tak, my jsme se tady dneska potkali proto, abychom jsme si povídali o... Um, já vlastně sportu, nesportu slash možná životním stylu nevím jako bych celý jako zadefinovat ale budeme se bavit o parkouru Kláro, uh, co, co víš o parkouru? Nic moc nebo moje, já mám jako velmi mě, podle mě do toho, než jsme se začali připravovat na tenhle podcast tak jsem o ní měla docela zkreslenou představu nebo že si pamatuju, že jsem jenom jako mal, malá holka koukala na YouTube videa o parkouru a bylo to strašně super a to je tak jako všechno, co ty mačko. To mám dost podobně, no. Takže já jsem byl trochu zainteresovaný, že jsem se do toho chtěl pustit, ale nikdy jsem se do toho úplně nedostal. Takže jako odradilo jo, mě uh -huh. to, jak moc řešíš, jak moc se to jakoby, vyžaduje časové úsilí a trénink. Můj bratranec, když jsme byli malí, tak dělal parkour a měl taky ty stojky, což pro mě v ten moment bylo jako stojky, jako uděláš nějakou stojku a z toho pak uděláš nějaký trik, což mi v ten moment přišlo strašně libový a měl pocit jako dítě, že se dokáže naučit za dva dny a myslím, že nám to dneska vybere. Jako Moje jediná experience s parkourem byla, když to, když uh, jsem ještě jako dřív vedl prostě dětské zkusky na skautu a nějak jsem se předtím vykalil a že jsem prostě jako Louký Drang jsem měl prostě to uh, na tu schůzku a což by se dělat nemělo teda, ale jako by, ale na mobil jsem se díval na uh, 12 způsobů, jak přelíz branku a to. A, a pak jsem to s zkoušel, ale vlastně jakoby, bylo to takový trošku jakoby, trošku sáska. Trošku jakoby, že jsem byl unable, unable to výst. Nicméně, jakoby o parkouru víc to řekne Adam. Ahoj. <laughs> a Jachim. Taky ahoj. Jak se máte? Jo, dobrý. Jsem takový unavený, ale Snad to zvládneme? Jo, mám to asi hodně podobně. Už jsem dlouho neskákal parkour, takže nejsem unavený a, a je to v klidu. Hele, uh, uh, já mám jako dvě otázky. Nějaký úplně jako basic, že vlastně jako, jak dlouho to děláte a co to pro vás znamená, ten parkour? Mm, mm, nevím, jak přesně dlouho skáče Adam, ale já skáču plně sedmým nebo osmým rokem a asi je to pro mě nejvíc prostě zábavná věc, ve který jakoby, to cvičení, o kterém bavil, mluvil předtím Maťko, že je náročný a tak, tak um, mi přijde, že je zábavný, takže se v tom nějak můžu zlepšovat, aniž bych um, se do toho musel tlačit, což mi přijde fajn. Jo. Já dělám parkour asi jedenáctým nebo dvanáctým rokem Ono se to těžko trochu datuje, jakoby, kdy už jsem reálně začal a kdy jsem si na to jakoby, trochu hrál, nebo jsem prostě to sledoval na YouTube, když tam toho v té době nebylo zdaleka tolik jako dneska. No, ale tak 12 let zhruba. No. A taky vlastně nikdy mi nepřišlo, že by byl nějaký trénink, vždycky to bylo jenom jakou srandovní věc, člověk může být se svým tělem a nějakým místem že ještě jak ty to popisuješ, tak jako že ti přijde zábava dělat nějakou srandovní se svým tělem, že tak jako to můžu dělat taky vlastně, ale na najednou, jako by to děláš někde sám, trošku si říkáš, jako je to sás, kámo, no, zároveň, jako vlastně jak si řekne, jak, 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 jak kde je ten moment, kdy si řekneš, že jako, OK, teďka dělání parkouru. Jo, no, ty <laughs> musím zamyslet? No určitě je to hodně trapný, by když člověk sám se rozhodne, že začne a teďka prostě vnímá to, že na něj někdo kouká. Takže já jsem jakoby ten parkour nějak o něm trochu věděl. Prostě z různých videí, prostě z filmu a tak vlastně jakoby ta, ten princip toho parkouru vlastně se mi líbil dřív, než jsem vůbec věděl, že to něco je, ale prostě když jsou nějaký scény ve filmech, kde někdo prostě dělá hustý triky nebo někde prostě nějaká honička, nebo hodně jsem hrál prostě Assassin's Creed jako malý, kde prostě se leze po domech a skáče. Takže mi to přišlo jako malýmu takový už hodně hustý a pak jsem právě na v pátý nebo šesté třídě na základce potkal kámoše, co dělal parkour a uměl udělat salto dopředu na zadek do pískoviště a mě to přišlo jako nejhustší věc na světě a taky dělal stojky, tak jsem řekl wow, tak já se s ním a naučím se to. A pak jsme dělali spolu parkour asi 6 let, než on přestal teda, a jsem pokračoval v tom dál. No a myslím si, že jakmile už člověk má takhle někoho, s kým ten parkour dělá, tak je to v vodost míň trapný, hlavně i někde na veřejnosti. Že tam člověk to nedělá sám, ale s někým, tak je to nejenom mnohem víc. Měl to s tím, můžeš jako postupně zlepšovat. Jo, jo. A chodíte dneska ještě skákat sami třeba? Nebo jako vůbec? Jakoby vemeš odpoledne a jdeš jakoby sám, jak by šel do gymu, jestli jdeš skákat sám? Mm, jakoby občas, jo, ale třeba, nevím, já to mám takže když jdu skákat sám, tak se nemám s kým povídat na tom tréninku, takže furt skáču, což znamená, že jsem po půl hodině úplně mrtvej a přestanu po půl hodině skákat. Takže se mi asi neděje, že bych si zarezervoval celý odpoledne, ale nevím, rád si zaskáču i sám. A Tomáš, když se trochu vrátím k tvý otázce, před tím, co to pro nás znamená, tak myslím, že minimálně pro mě je to i super v tom ohledu, že jsem si přesto našel prostě spoustu kamarádů a tím, že ten parkour dělá spousta lidí, tak um, si mezi nimi najdeš ty, se kterými asi sednete a pak, když jdete skákat, tak prostě neskáčete, jenom prostě povídáte si, jdete na pivo a tak a občas mezi tím chvilku skáčete. Okay, no a ty jsi říkal, že musíš něco zarezervovat. Já jsem to celou dobu žil v představě, co děje jenom venku. Jo, to jsem použil, teda to jsem myslel jenom jako zarezervovat si čas. Ale jo. třeba, když jdeš skákat do haly nějaký, tak si občas musíš zarezervovat i místo dokonce. Jo. A skáče se teda i v halách. Jo, ono jakoby spousta různých triků, třeba když děláš nějaký strašidelný salta, tak um, pro většinu lidí je fakt těžký to udělat rovnou prostě venku, kde je všechno okolo tebe tvrdý, nevíš, jak na to prostě a když přijdeš do haly, kde je všechno vypolstrovaný a je tam molitan, jáma z molitanových kostek, do který můžeš skočit šipku a nic se ti nestane, tak je to prostě mnohem příjemnější a nevím, ta hala prostě slouží podle mě pro většinu lidí jako um, takový prostě schod k tomu, aby to, co chtějí udělat, dokázali udělat i venku, protože si tam prostě postavíš setup, jaký potřebuješ, aby se z toho nemusel bát a bylo ti to příjemný. Já jsem si úplně vzpomněl s tou halou, že když jsem začínal s tím kamarádem, tak jsme to hrozně brali, že když se člověk naučí nějaký trik, prostě nějaký salto třeba, takže jsme v tom měli takový levely, toho, jak moc to člověk umí, podle toho, kde to uděláš. Když to do molitanový jámy člověk skočí, tak prostě je dobrý, ale ještě to neumíš, pak prostě na žíněnku, normálně v tělocvičně na zem, pak třeba do pískoviště, na trávníku a pak prostě na betonu, když to člověk udělal, tak už to bylo prostě, že ten trik má... <laughs> tak to... Ale zároveň, když jako přeskakuješ z jakýhokoliv, které tohle bylo ten těžší, ty tam mm. asi jako s ním velký strach, ne? Ono se fakt záleží, co děláš za trik, protože některý, triky jsou extrémně strašidelný a některý jsou úplně v klidu a taky se to hodně liší prostě od člověka ke člověku, že prostě jsou lidi, kteří přijdou po druhý v životě na trénink parkouru a začnou dělat salta na zemi a jsou s ním úplně v Ty říkáš, jak je to možný sakra, já jsem úplně tohle bych nezvládl nikdy, ale každý tam má takhle do jistý míry prostě s různýma druhama triků. Hmm. Děje se i to, nebo no já jsem, když jsem si, nevím, no si znáte někdy ten pocit, že jste skočili někdy něco do vody, jako děcko a pak jste se ale úplně jako by rozsekali, a pak už ten moment dostane ten strašný blok to skočit. No třeba, i když, jako by já nevím, jsem skákala do, výš, do výšky, jako by na atletice, tak moment jednou jsem se strašně jako by rozjebala záda, a pak jsem strašně dlouho s tím nějaký problém, že se jako by hmm. bojíš odrazit, že jo. jako vždycky to proběhne, že jenom Děje se to? Jo, hodně, to je velká část prostě parkouru, ty bloky mentální, někdo to má víc, někdo mí, určitě. Ale ty musíš ten track udělat jakoby znova hned, ne? Že když se jakoby totálně rozsykáš, jo, jo. tak ideální je to udělat jakoby třeba hned, že se rozběhnou na to znova. Jo, jo, je, je, to tak, no. Nebo protože když člověk odejde z tréninku s tím, že prostě to hrozně pokazil, tak pak další den už budeš mít v hlavě jenom, jak jsi to pokazil a a prostě je to přesně takhle, že člověk jakoby to chce udělat, ale ne nedovolí ti to hlava nebo tělo prostě. Že se rozeběhneš, chceš se odrazit, ale jenom <laughs> přesně, jak jsi říkal, jenom proběhneš a nic to tělo neudělá. Jo, taky myslím, že hodně prostě záleží, jak dlouho to děláš. Myslím, že třeba tohle je věc, která je hodně přítomná, když jakoby se učíš nějaký jakože když děláš trik, který není moc podobný žádnému, což doteď dělal, že prostě když se naučíš salto dopředu, tak salto dozadu je něco jakoby prostě pocitově a fyzicky vlastně úplně jinýho, i když je to to jenom na druhou stranu, ale hm, myslím, že jakmile jakoby prostě se naučíš jakoby od všeho trošku, dejme tomu, tak prostě potom už docela víš, co se bude dít a hm, přijde mi, že prostě po nějaký době už um, ty bloky tolik nejsou, protože prostě si vyzkoušel těch pohybů tolik, že si většinou to, co chceš zkusit dál, dokážeš tak nějak jakoby, se skládat z těch už, co máš a říkáš si, no jasně, v pohodě tady to bude podobný tomu da něčemu jinému. Zároveň já jsem třeba, když už jsem uměl salto dozadu, tak jsem pak jednou u něj nějak spadnul blbě a pak jsem rok se ho bál udělat, že jsem to fakt snažil se ho znova naučit a prostě i na trampolíně jsem s tím měl problém a měl jsem s tím úplný blok. A pak jsem to naučil nějakýho kámoše na trampolíně, udělal celé to dozadu a to, jak jsem ho to učil, tak u toho jsem se to jakoby taky znova naučil a dostal jsem se přes ten blok. Ale jak jsi mluvil o těch strašidelných tricích nebo o těch o, prostě mentálních blocích, tak si myslím, že ten strach je zároveň i taková důležitá věc v tom parkouru a že když tady mluvíme o tom, že prostě člověk se bojí nějakého triku, že je strašidelný, tak to není, protože by chomci si mysleli, že u něj se zabijem nebo že se nám něco stane, protože většinou, když už se dělá něco, nějaký trik venku, tak to znamená, že jsme ho tisíckrát udělali v tělo cvičně a jakoby ten pohyb umíme vlastně v tom a vlastně to je všechno stejný, jenom je to by mentální boj a je, člověk se musí naučit trochu rozeznávat mezi tím strachem, který je vlastně iracionální a člověk ví, že to zvládne udělat v pohodě a tím, který je jako racionální a radí ti, co třeba nemáš dělat, že to není dobrý nápad. Na no, jaký je to pocit překonat tedy ten jako vlastní strach? No, když to no, pak jako najednou uděláš, než si... No ten pocit je jako jeden z důvodů, proč parkour dělám. <laughs> je to dobrý pocit. Nebo prostě obecně je to taková satisfakce z povedeného triku. To je prostě stejný jako ve skateu nebo při nějakým trickshotu. <laughs> nebo při něčem takovém. Přesně, je to něco, jak když se vám povede fakt hodně hustý battleflip prostě. No, jo, jo. <laughs> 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 battleflip je dobrý, no. Dobrý přirovnání. No, počkej, počkej, ale ty, uh, ty jsi říkal, že jsi skočil backflip, ale něco se ti stalo. Tak jak častý jsou jakoby úrazy v parkouru? No, já jo. jako moje hypotéza, že je velmi častý, ale. Jo, jo. Uh, no, ono není úplně úraz, jako úraz. Jakože měl jsem hodně různých výronů, prostě někde, nevím, nějaký modřiny a takový. Nevím, prostě, že člověk potluče trochu, to je docela častý. Člověk prostě padá občas na beton, na zadek, prostě, nevím, na ruce si člověk narazí a takové věci, ale jsou to všechno takové v pohodě věci, že člověk může normálně dál trénovat a ty jakoby větší úrazy se nedějou zase tak často. Jak jsem říkal, za těch 12 let, co dělám parkour, tak jednou jsem si u toho zlomil kost a bylo to teďka v létě v Chorvatsku. Takže jsem teďka docela dlouho parkour nedělal, protože ještě nemůžu ani běhat. <laughs> Taky si myslím, že u toho fakt velkou roli hraje genetika, že prostě, nevím, některý lidi jsou vohebnější nebo mají pevnější vazy nebo Nesmíčitě. silnější, přesně. A, a, a um, prostě jsou věci který někteří lidi můžou udělat a vůbec nic se jim nestane a který, když udělám já třeba, tak si roztrhám vazy v kotníku <laughs> prostě a tak. takže... roztrhnutý že... vazy v kotníku to je na hovno, to je, to je na hrozně dlouho, ne? No, jako, záleží, že... jaký vazy si roztrhneš. Já mám teďka přetrhl jeden vaz v kotníku a je to pohoda. <laughs> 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 Ale nevím, taky podle mě u těch úrazů, jak se stala Kláro hodně, jakoby i nebo jako myslím si, že hodně velkou roli v tom hraje náhoda, protože prostě dost často nemůžeš jakoby nebo že to hm, není jakoby že často to není takový, že by se prostě hecla do něčeho, na co nemáš a pak se ti něco stalo, ale taky ale prostě hraje v tom nějakou roli i náhoda, ale hm, dá se to prostě eliminovat fakt do velký míry, že prostě hm, Spousta našich kamarádů, kteří třeba skáčou fakt dlouho, tak se jim taky prostě nic závažného, no. jako na úrovni zlomené kosti, dejme tomu, nikdy nestalo. Prostě hodně záleží na tom, jakým způsobem a co skáčeš. No, to jsem chtěl říct, že ta náhoda, jako když prostě selže povrch nebo prostě se. Prostě někde to, je ti uklouzne, tak to jsou takové externí věci, kterých vlastně v tom parku není tolik v, v porovnání třeba znovu s tím skatem, teď mě nenapadá nic jiného. Ale že tam skate, si myslím, skate je že, horší na tohleto. No, myslím si, že jo, že tam prostě to, jestli se rozsekáš nebo ne, závisí na tobě a taky na tom skateu, který jakoby jasně máš nad ním nějakou kontrolu, ale je to furt nějaká externí věc, zatímco v tom parku, když děláš typ parkouru, kde Prostě skáčeš někde na zem, já nevím, jak to říct. No, prostě když děláš typ parkuru kde prostě používáš jenom svoje tělo, tak vlastně máš kontrolu nad tím, co se děje, protože to, jako by ty, to, co se děje, není tam žádná další věc, jako skate nebo prostě hokejka, která ti zlomí nohu. Myslím, že, jako by, co se týče nebo prostě pokud nejseš člověk, který dělá salta dozadu mezi nožema z nějakého důvodu nebo něco takového, tak by ten, to množství takových jakoby náhodných zranění si myslím, že nebude bude v moci nejnež jako vlastně v jakýmkoliv jiným sportu, nebo asi se to bude nějak lišit, ale prostě nevím, že lidi, co hrajou fotbal, tak mají taky každou nebo prostě dost těch si někdy něco zlomí a je to, protože prostě omylem špatně došlápnou nebo do nich někdo kopne a tak. A, um, že to je prostě věc, co je spojená s každým sportem a na té fakt, do který, na tý míře, do které se to dá ovlivnit, tak ten parkour je v tom mega dobrý. Přesně z toho hlediska, co popsal Adam, že tam prostě nejsou věci, které se můžou někde vzpříčit a zapíchnout se do vás, nebo něco podobného. A tak zase zároveň to taky není jako parkour jako parkour, ne? Že no, jste to několikrát bavili, že, uh, že vy děláte asi jiný parkour, než třeba to, že byste skákali z budov. A jaký jsou v tom rozdíl, teda jakoby, a jaký typy parkouru já vlastně můžu dělat? tohle je taková hodně debatovaná otázka, jak se to rozděluje a tím, jak je to celý hodně mladý sport nebo subkultura, tak je to jako složitý a jsou v tom hodně silný názory na různé strany, ale jako už nejdíl se používá takový prostě trochu zastaralý rozdělení na parkour a freerun s tím, že parkour je taková ta úplně původní myšlenka z bodu A do bodu B, nejefektivnějíc a prostě nejrychlejíc. A ta, ten free run je jakoby o tom, že jenom děláš hustý věci. Já co teda? My, my já teda free run. My asi oba spíš děláme free run, jakože skáčem salta, ale do jistý míry oboje. Ale to, co si myslím, na no co narážel Adam, je, že to je zastaralý, jakoby do velké míry tkví v tom, že prostě jakoby v obě tyhle ty kategorie jsou úplně extrémně široký a um, prostě někdo um, se snaží udělat prostě co nejtěžší salta, které jde taky dělat prostě milion druhů, který jsou všich, všechny jiný, někdo, nevím, se snaží nějak kreativně využívat nějaký konkrétní místa, taky prostě je spousta lidí, kteří se snaží dělat ten jakoby parkour bez salt, Mm, ne tím způsobem, aby se někam rychle dostali, ale tak, aby to vypadalo mm, zajímavě, takže ono se to jakoby asi dá nějak rozdělit, ale není to prostě úplně reprezentativní. Prostě asi, jakoby taky skoro každý člověk, co skáče, tak prostě různý triky dělá jinak tím, že prostě třeba jako gymnastika mm, parkour nefunguje tím způsobem, že jste někde v tělocvičně, někdo vás sekíruje, abyste to salto udělali ve správný formně prostě, nebo tak, no, tak to každej, že To není vzor prostě, právě. jak to má vypadat a každý dělá jo. trochu parkour svým způsobem. Jo, jo. No to mi Jachim ještě říkal mimo rekord, ale že je na tom strašně zajímavý to, že vlastně můžeš konstantně vymýšlet nové věci, což v té gymnastice nejde, protože ta je unifikovaná, protože vždycky můžeš skočit na nohy. Nebo musíš teda, musíš jo. skočit na nohy, což v parkouru neplatí teda. Jo. no, no. To by si někdo záleží, nebo myslím, že v gymnastice taky jdou vymýšlet nové věci, ale je to minimálně mnohem těžší, protože prostě jakože gymnastika je soutěžní sport. to se jako Myslím, že asi nebude moc lidí, když nějaký určitě, který dělají gymnastiku vyloženě jenom pro zábavu, prostě um, tak, takový parkour není. by spousta lidí to dělá kvůli tomu, aby vyhrála soutěž, ale spousta lidí taky ne. A um, by většinou ty parkourové soutěže mají mnohem méně pravidel, dost často žádný, krom toho, že máš něco udělat někde nebo um, tak, a nejsou tam vlastně striktní pravidla moc. A um, taky, no jo, je tam prostě mnohem um, i víc prostě vás v soutěži, když uděláte něco, co, o čem se třeba neví, co to zatím je, nějaký nepojmenovatelný trik, tak um, nebo v parku obecně to nefunguje, takže to je špatně, což tak třeba v gymnastice dost často může být. A jak teda hodnotíš ty soutěže? Když Subjektivně. Jak no, <laughs> to, okay. Blbě jak se hodnotí <laughs> parkoury, parkourový soutěže. No, parkour prostě není soutěžní sport a prostě my třeba s Jachyma máme takový názor, že parkourový soutěže prostě nejsou moc <laughs> dobrý nápad nebo za záleží jak v čem protože bře... to bychom mohli vlastně vysvětlit <laughs> uh, jako by ten skill speed a style rozdělení Hele, já těch soutěží toho, kluci. no většinou jsou prostě parkourové soutěže rozdělený na speed, skill a style taky už je to hrozně starý model který prostě se někde snaží už měnit, což je za mě možná dobře, ale ve zkratce ten skill je, že jsou zadaný prostě nějaký těžký výzvy, prostě nějaký challenge, který se ty lidi snaží splnit, tak jak prostě je to zadaný, což má prostě trochu blíž k té gymnastice, je to prostě, není tam tolik prostoru pro kreativitu, pak je speed, to je prostě fakt ten z bodu A do bodu B, co nejrychleji, a pak je style, a to je, že prostě každý má prostě nějaký tělocvičnu, nebo prostě záleží, kde se ta soutěž dělá, a má tam prostě prostor vymyslet cokoliv, jako nějakou vlastně vlastní choreografii a tu pak tam předvíst a, jsou, a porodci jsou většinou rozdělení, že někdo hodnotí, jak to bylo plynulý, jak těžký byly triky a, a tak dále. A je to prostě hodně subjektivní a no, ty Zas... jsou, jsou, no ještě jsem chtěl dodat, že prostě teďka před nějakou dobou ještě do toho vkročila gymnastická federace světová, která začala pořádat parkurové soutěže, že parkour je takový nezaštícený, takže se ho ta gymnastika hodná vezme pod sebe a ty soutěže jsou úplná katastrofa. Lidi tam, lidi z pravý parkurové subkultury tam nechodí a bojkotují to, protože ty pravidla nedávají smysl ty lidi, co to hodnotějí, nedávají smysl. <laughs> A to, ty jsi řekl vlastně za mě important point, jakože vlastně ty pravý parkurové jako by, subkultury. Mm -hmm. Tak myslím, jakoby, myslím že do jistý míry souhlasím s tím, co říkal Adam, ale úplně bych nařekl, že tam nechodějí lidi z té pravý parkourový subkultury, nebo tak jako bez pravidla, ale prostě ty lidi, co um, tam jakoby většinou chodí, tak podle mě mají právě blíž jakoby tý gymnastici, že třeba, myslím, že pro nás oba hodně ten parkour, co jsme neřekli na začátku, z nějakého důvodu, kromě toho pohybu a kamarádu, a tak je, um, je jakoby když to řeknu honosně, tak nějaký budování té komunity obecně, že nás, nevím, prostě baví točit různý parkurový prostě, který se snažíme prostě nějak promakat co nejlíp, dělat různý parkurový akce a tak. A myslím, že pro ty lidi, kteří chodí na tady ty soutěže, tak to je mnohem víc jakoby, o tom sportovním výkonu. A právě v tom se i potom jakoby odráží to, jak ty soutěže fungují, protože tam třeba na těch gymnastických soutěžích, tak máš tabul, který hodnotě, jak je těžký, jaký trik, což prostě už jenom to samo o sobě je dost zvláštní, protože prostě se nedá říct moc, jaký trik je, jak těžký, protože prostě když ho děláš v jedném prostředí, tak je těžší, z jakýho setupu, dejme tomu, ho uděláš, prostě mění tu obtížnost hodně, tak tam jsou prostě divný pravidla, jakože nemůžeš udělat víc kroků po sobě bez nějakého um, triku, jinak ti budou strát body, takže do vypadá, že ten člověk někam běží, udělá tři kroky, pokud jako a pak běží dál, aby mu nestrhly body, nebo že lidi dělají stejný trik, prostě, který je třeba fakt hodně těžký, ale je to ten stejný trik třeba třikrát prostě v jednom v jedné jakoby choreografii, což je jakoby, je to určitě hm, jakoby fakt hustý, že to dokážou, a, ale hm, je to pr prostě víc zaměřený ten sportovní výkon a protože se ta gymnastika snaží nějak objektivizovat to, hodnotí, to hodnocení a ten počet bodů, který za to dostáváš, tak to prostě i vede k tomu, že tam se třeba přesně nedělají tolik ty kreativní triky a tak a je to takový divný. Prostě jako by za, nevím, třeba 30 let, co parkour tak nějak funguje, tak prostě se furt nepřešlo na to, jak by se jakoby, ten styl dal hodnotit nějak dobře a furt je to vlastně většinou docela na nic, že jakoby se dospělo k tomu, nebo nám asi přijde v obou nejlepší, když se tohle třeba, když už se má ta, nějaká ta soutěž dělat, tak se hodnotí, takže se dne pět lidí, kteří dopředu řeknou, my to budeme hodnotit podle toho, jak se nám to líbí a nebudeme říkat, že to někdo udělal lepší, nebo tak jenom, že nám to přišlo zábavnější, nebo tak. Nebo ty hodnotící, tak ty se vybírají, jakoby, že už jsou jako skilled, uh, skilled parkouristi. To záleží. Občas to jsou prostě slavní lidi, občas to jsou dobrý lidi, občas to jsou lidi, kteří třeba pracují tam, kde se to dělá. Jakoby, myslím, že se neděje, že by to hodnotil někdo úplně náhodný, kdo nic neumí. Zároveň, ale... <tějí> třeba když jsme teďka v květnu nebo v dubnu, když jsme pořádali jam s naším týmem, s AvantiGardou, tak uh, jsme udělali právě soutěž a neřekli jsme, těm soutěžícím, že to budou hodnotit právě lidi, co nedělají parkour. A každý jsme prostě sehnal nějakého našeho kámoše, nebo prostě můj brácha tam přišel, který prostě taky má takový prostě laický pohled na parkour. Takže to bylo, to bylo vtipný, když to pak hodnotili takhle úplně lidi mimo. Ale vlastně všichni jsme s tím jejich hodnocením hodně souhlasili. <laughs> No. Že my, my, možná, kdybychom koukali na nějaký triky a přišli by nám vizuálně hezký, jak bychom si řekli, jest, tak to je mega libový. No. A pak tam trajhardíte prostě půl roku nějaký trik, který je strašně, strašně hard, ale není tak vizuálně no. hezký. No. že si to dokáže představit, jakoby, no, že no. jsou taky triky, které nejsou datelné a my bychom si řekli, hm, tak to jo, nevím. No, <laughs> nevypadá to. to z je 4 z 10. <laughs> <jo>. <laughs> no, jo, jo, přesně. Já myslím, že teďka se hodně rozjíždí, nebo už je to nějakou, nějakou dobu, se v parkouru rozjíždí takový trend, že se dělají triky, které jsou hodně těžké, ale vůbec nevypadají těžce. A jsou to různé jako alternativní osy, po kterých se člověk může točit, což vlastně přišlo do parkouru trochu z, z freestyle lyžování. A, a, to tomu dodalo zase úplně novou dimenzi, hromadu nových triků, které jsou vlastně možný vlastně nekonečně triků, který jsou možný. Protože to jejich pojmenování je hodně takový svobodný. Oni mají prostě pojmenovanou osu, po který se člověk točí a pak za to dají číslo, kolikrát se člověk otočil na té ose, což prostě se dají pak mnohem líp, se dá jakoby teoretizovat o tom, co by šlo udělat, než když je to zadaný jako front flip, back flip, prostě a takhle je to, já nevím, no. Ale okay. každopádně tady to jsou většinou ty triky, který třeba si myslím, že když jsem třeba ukazoval Nevím, že nebo mámě, nebo komukoliv, tak dělal to je divný. A já dělám, wow, to je extra těžký ten trik. A vypadá to, když vyhodíš veverku do vzduchu, prostě. <laughs> jo, jo. No a no. když děláte ty džemy, uh, no, tak jako, kde to děláte? Děláte to v hale nebo venku? Hmm, myslím, že většinou se snažíme ty džemy dělat venku, um, protože prostě je to lepší, vejde se tam víc lidí. Ale to je asi jakoby subjektivní názor, jenom my máme radši prostě trénování venku, ale třeba teďka no. jam, který jsme dělali na jaře, který byl prostě na tři dny zhruba, tak jsme... Na tři dny, že to byl třídenní jam, prostě. Jo, ono, jakoby, protože on to, my říkáme jam, ale to, co děláme, my tak je spíš takový nevím, parkour festival nebo něco takového, že se prostě chodí, skáče se a tak, ale do toho se právě snažíme dělat nějaký vtipný soutěže a um, prostě třeba promítání nějaký koncerty a tak, ale ten jsme třeba museli prostě částečně držet v hale, protože bylo odporně nechutný počasí a furt pršelo, takže se nedalo skákat venku moc. Ale hodně lidí má takový názor, že jakoby skákat parkour v hale není parkour, je to trénink na parkour. A pak je, myslím si, že jakoby ten reálný parkour, když prostě je, kdyby jsem koukal na nějaký parkourový projekt, nějaký video a tam by se byl klip točený v tělocvičně, tak by mě to pohoršilo. <laughs> Při no, ale, zase, okay. hodně ale to zároveň, teda jako by vy oba dva jste ze skupiny, která se říká Avantigarda, jestli to říkám dobře. Jo, jo. A, a vy přesně děláte ty videa, ale Dělají to všichni parkouristi, že dělají, jako, že se združují do takových komunit a dělají videa, nebo je to vlastně docela jako unikátní projekt u nás? No, není to rozhodně unikátní projekt u nás, ale zároveň to rozhodně nedělají všichni parkouristi. Myslím si, že hodně lidí má parkour spojený s tím, že vidí Reelska, někoho, jak dělá backflip ve slow motionu při západu slunce. A to prostě není parkour, ale hodně lidí prostě dělá tohle a mají z toho prostě hlavně na tom Instagramu a nebuduje to prostě žádnou reálnou kulturu. A, ale zároveň jakoby víc a víc takovýchhle právě skupin, týmů, kolektivů různě po světě, který se snaží jakoby sbírat klipy, prostě klidně rok točit na kamery, dát si fakt práci, sestřihat to a udělat třeba já nevím, dlouhý film, jako 15 až 40 minut, udělat prostě projekt, a na kterém se podílí prostě hodně lidí a má to jakoby nějakou kulturní hodnotu a je to něco, k čemu se člověk vrátí po letech a pustí se to znova, na rozdíl od prostě těch reelsek blbejch, který hrozně dělají špatný jméno tý jak, to, tomu, jakoby, jak je parkour vnímaný veřejností, že to je prostě tady ta trapná flexicí věc, a nevidějí tam jakoby tu, tu uměleckou hodnotu v těch dalších projektech. No jak jsem se právě díval na ten film váš, uh, na tu avantgardu, mm -hmm. tak mě to mega připomínalo prostě jako ty jako graffiti session, prostě prax session, něco, něco, jak třeba dělá grafnek, ano, jak dělají prostě skejťáci. A zároveň vy tam máte uh, i nějakou jakoby sochu, jako že to je nějaká jako linka, která se tím protíná. Co to je? Jo, to jsme, Přemýšlel jak udělat intro k tomu videu, a um, tohle vyšlo z toho jako nejlepší, nebo nápad, na kterým jsme se shodli, že bude zajímavý. Dřevo to na tom videu není zrovna tak dobře vidět, ale je postavená prostě z bod, který jsme už jakoby obnosili, celý ten tým, nebo jakoby pár lidí. Takže není vidět. Ne? Z nich právě bohužel. Ne... Když m... o tom člověk ví, tak to je no, Ale um, <laughs> to nechci vůbec, aby znělo, jakože je to nějaký hustý umění nebo ne, to, něco, ale myslím, že to třeba v našem případě tohle byl nějaký pokus o to, jak jakoby, um, nevím, trošku obzvláštnit ten pohyb nebo nějak ho líp komunikovat. Před, um, jak se spěl ty videa, tak on jakoby podle mě skoro každý dělá nějaký parkourový videa, ale u většiny lidí je to to, že si prostě týden něco točej a pak to dají na Instagram. Prostě některý lidi třeba dělají delší videa, který dávají na YouTube, ale jsou to prostě jenom videa toho, jak skáčou a pak, je lidí, pak jsou lidi, kterých je asi výrazně nejmíň do, a do té skupiny se snažíme Zapadnout. patřit podnout. i my, který jakoby se snaží ten pohyb nějak um, prostě předat tak, aby to nebyl jenom pohyb, že prostě to, jakým způsobem ho natočíme, um, co kolem toho dáme, dejme tomu za záběry, nebo čeho, cokoliv jiného, um, co třeba nejsou ty skoky, tak aby to taky nějak komunikovalo to, co ty, pak, jakoby ty skoky samotný. Doufám, že to dávalo smysl aspoň. No, – Je prostě rozdíl mezi takovýmhle projektem, který je prostě klidně bych řekl prostě umělecký celek, nějak promyšlený a když je to prostě jenom náhodný klipy za sebou a do pozadí hudba. Mně se právě líbilo, že vy v tom vašem videu, nebo vy to máte samozřejmě na YouTube hodně, ale že v tom, jakoby v avantgardě, Uhum. Což je asi ten, jakoby, váš, nevím, jestli nejslavnější, protože byste měli nějaký promítání, co jsem pochopila. Tak tam jste promítali avantgardu. Tu jsme ne. taky promítali, ale promítali jsme i jiný. Jo, i filmy. Jiný. Takže tam má, že si člověk může, jakoby, proklikat v tom videu na pasáže, jako z takových ty klasické rozdělení <laughs> divadelní divadla, jakože od expozice po přes krizi po katarzi, a mě to, přišlo strašně super, jakože já jsem si to zhlídla a pak jsem byla jako, hm -h -h.", pak si, jakoby, koukám na toho popisku a jsem jako počkat. A teď, když si proklikáš jako přes ty sekvence, tak jak ty jako triky byly úplně jiný v každý tý jako by, části, to mi přišlo. Jako že se nad tím vlastně dá uvažovat jako úplně, úplně, jinak. Což teda teď máme těžký úkol jako by, převíst um, pohyb do zvuku. <laughs> jako otáčení se kolem všech svých vlastních os je, je hodně abstraktní. No. Hmm. My jsme se párkrát tak nějak si jakoby, jsme se o tom bavili a trošku jsme si z toho dělali srandu. A vlastně jsme došli k tomu, že parkour děláme, protože nás baví rotovat. No, jenom se rádi točíme, prostě to je celý. Jo, a tak je to i v pohodě definice. Nicméně, jakže ale ty teda jako fakt jako to tu, jak ta avantgarda, teda ten váš, jakoby crew, nebo jak se to říká, je to crew, je to kolektiv? Produkce možná v našem případě, ale to takový, nevím, jakkoliv to asi můžeš nazvat. jenom jako, Vysvětlit tím, jak to vzniklo. že ne, ne. v parkouru hm, se nejvíc asi pro nějaký skupiny lidí, který něco tvořej používá slovo tým, ale hm, nevím, to už má dlouho, ale takovou konotaci s tím, že ty lidi spolu prostě skáčou a tak. A hm, by ten tým vznikl vlastně z toho, že jsme tady v Česku měli pár nebo dva týmy, nebo tři, dejme tomu to jedno, prostě pár týmů, který, se, jakoby, který hodně skákali nejvíc v Praze a všichni jsme se spolu navzájem tak bavili a ze všech těch týmů postupně prostě odpadávali lidi, co přestávali skákat nebo který se prostě jakoby, neúčastnili na právě tvorbě třeba nějakých jakoby projektů a tak, takže z těch lidí, co byli tímto tím frustrovaný, <laughs> že nešlo ze jejich minul, minulejma spolu s jejich týmy tam a něco dělat, tak jsme dohromady vytvořili tohle a říkali jsme si přesně, že nechcem, aby to jakoby byl nějaký rigidní tým, kde jsou nějaký lidi, kteří spolu dohromady skáčou, ale aby to spíš fungovalo jako právě produkce nějakých jakoby filmů, dejme tomu, a akcí, která prostě když někdo tam zrovna má co přinést, tak tam je, nebo už Určitě vám to jako vlastně vzniklo z group chatu. <laughs> On mm -hmm. byl prostě group chat lidí, co jsme skákali v Praze, bavili se spolu. Ten chat se jmenoval Avanti a Cíga, protože to byl nejlepší popis jakoby našich tréninků parkourových. <laughs> <laughs> ale to Avanti je v pohodě, ne? Jo, jo. jo. Avanti je výborný. Nebrávě mě jako trošku rozčilo, že taky desený ve společnosti, když vytáhneš Avanti kámo, až mě řeknu, ale ne. Ale, to to nevadí, aspoň se nemusím dělit. <laughs> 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 Ne, no, ale jako taky vždycky, jako prostě, když máme někde hrát, tak vždycky dáváme dávám avanty předtím, no. Jo. No. Výborně. Já to potěšilo. Mě, mě to, yeah. mě se to úplně takhle, jako když jsem viděl všechny ty videa ještě na Vltavský, tak jsem říkal jako yes. to That's je it. same bubble, akorát different rotation, ne? <laughs> <laughs> Doslova. So, já jsem úplně zapomněl, co jsi ptal. Hele, já jsem, mě zajímalo, jakoby, že když máte tu tu crew, tak vy s tím jakoby, vyrábíte ty filmy, ale do toho vy jste ještě mluvili o tom, že s tím vyrábíte hadry a potom vy jste o tom, jak to vzniklo, to jste mi jako vlastně řekli, ale abych jsem pochopil jakoby, celý ten, nebo aby to bylo popsaný, co jako je ten vlastně koncept teda tý, tý vaší crew, nebo to je toho, jak jste říkal, skupiny? No, dejme tomu. Jakoby, asi v v tom našem případě je to prostě parta lidí, co všichni dělají parkour a chtějí okolo toho tvořit i něco jiného, než jen jakoby ten fyzický pohyb, ať už to jsou právě videa nebo hadry nebo akce a tak a um, jo, prostě máme tam třeba lidi, kteří um, prostě umějí výborně střihat nebo výborně točit nebo výborně organizovat nebo lidi, co se právě nevím, dělají design a tak, takže se tam tak dohromady prostě dělá všechno možný. A splozdíte i do zahraničí, to jste taky načukli. Jo, jo. Uh, jo, jezdíme na, jak jsem říkal, jsme pořádali ten džem, tak se pořádají takhle džemy uh, po celém světě, víceméně. A to bývá hodně prostě mezinárodní, protože těch jakoby tak skupin vlastně není tolik. Člověk jako za chvilku vlastně všechny zná osobně. A... Ano, teďka. Jo, taky prostě třeba, když točíme nějaký ty větší filmy a tak tak tím, že prostě um, jsme všichni jakoby z Prahy nebo z okolí a v Praze se v Česku prostě nejlíp skáče, tak už jí máme hodně proskákanou a um, právě že ta, to naše video Avanti o kterém jsme se bavili před chvílkou, tak to jsme prostě dělali, že jsme se dva roky snažili v Praze naskákat co nejlepší věci a tak a um, potom vlastně jezdíme takhle něco točit i prostě do zahraničí, protože už v Praze jsme toho udělali hodně a je vlastně těžší tam najít něco nového, když už jakoby vlastně spoustu těch míst, co známe, tak už jsme tam dělali všechno, co nás napadlo. A jsme toho schopni, že jsme třeba minulý léto jsme prostě jezdili po Ázii, kde jsme točili film, který snad vyjde někdy brzo už nebo tohle léto jsme byli na taky v jedné takové oblasti, kterou ale nebudu říkat, že chcem, aby to bylo tajný. Zatím. Uh, ok, ok, všichni... No ale počkej, počkat. Mě k tomu zajímá, že když um, skáčete po různých místech, které jsou venku, tak jako pojí se s tím nějaký legal issues. No já si dokážu představit, že prostě přijdou benga a jsou jako hej, tohle je chráněná prostě památka. Spíš o no. soukromý pozemek. Nebo, třeba. nebo. No, Lzete hodně na soukromý pozemky? No ono, v podstatě, když člověk stojí před obchodákem, tak je na soukromém pozemku, takže. Ne, nebo minimálně vždycky říkají ty policajti, až tam, když tam přijdou. Ale to je, ty legal issues jsou takový, že přejde policie a řekne, zavolali nás, musíte odejít pryč, a my hm, ach jo, tak jo, a jdem pryč. To, to je fakt maximum, co se může stát. A zažil jsem to, i když jsem lesl lidem po střechách, prostě je to, je jako nikdo, prostě to moc nehrotí asi. Taky záleží, jak kde možná ve světě. Ale myslím si, že to je hodně v pohodě. Že tady maximálně víme o spotech, kde jakoby častěji tě vyhodějí. Tak on taky jakoby nejlíp se prostě skáče na um, nějakým v nějakém prostředí, který má různý jakoby, levely, vejšky a různý jakoby, a to platformy. Ta, však, ta byla přesně výborná a zítky. A tohle většinou prostě není věc, kterou by měl někdo na zahradě, nebo tak něco. Že to je prostě často v nějakém parku nebo vedle nějakého náměstí třeba, nebo u nějakého sídláku a tak. Takže hm, nevím, jakoby jsou lidi, kteří v rámci parkouru prostě rádi lezou po střechách, hledají tam jako přeskočit, díru nebo jenom lezou na místa, kde to je zakázaný, ale třeba právě v tom našem případě, kdy něco i třeba chceme právě točit nebo tak, tak to vlastně není moc dobrý, protože často na těch místech nejde nic dělat, krom toho, že tam se šatáš si najít nice, tady jsem na zakázaném místě, tak to pak ani nejde jakoby vlastně nějak moc publikovat, když je. T... Hmm. A um, no, takže jakoby, jak říkal Adam, ty legal issues jsou většinou, že vyleze od někud ceku nebo um, někdo naštvaný, kdo nám říká, že tam nemáme nic dělat, Tak přijdou policajti, kteří většinou říkají, že se omlouvají, ale že prostě s tím ne nemůžou nic udělat a že nechtějí, aby jim tam volali na stanici. Že to je taková klasika, že policie je většinou fakt úplně v Bez pohodě nic. a spíš to hm, jsou lidi v okolo. Třeba se nám jakoby fakt často děje, že přijde na nějaké místo třeba právě nějaký jakoby parčík nebo hřiště mezi bytovkama, kam prostě, což není soukromý pozemek nebo jakoby není to nějak ohraničený, je to Dobřejně většinou právě jo, ještě k tomu hřiště třeba často a um, tuď nás třeba občas lidi vyhazují a tak. Oni většinou říkají, že máme jít do nějakého parkurového parku, ale um, těžko se jim potom vysvětluje, že um, ten pravý parkur se dělá na ulici a ne v parku. Jo, a ty jsi říkal, že, že, že to nejde moc publika, když jako jsi někde na tom jako zakázaným nebo tak. Jako, jediný, co znám z parkouru, co jako z celosvětově je známý, je Storor. Nevím, jestli znáte Storor blog. A oni mi přijde, že zrovna jako dávají takové věci hodně. I, že jako, viděl jsem nějaký video jenom z Azie, uh, z Tokia nebo kde, a oni tam přesně jakoby, lezli a skákali tam jako mezi dvěma mrakodrapama a to mi mm. jakože hodně, že, jo, jo, jenom že práv... jako by cílili na to, že tam dávali to, že lezou jo, jo. do zákazených No to, tam je trochu výhoda, že to udělali právě někde v Ázii a pak přijeli zpátky do Anglie a tam to video dali a prostě jako je možný, že by to někdo mohl v Ázii si říct sakra, mě tady skákali po střeše, vám na ně poldy do Anglie, ale spíš se to neděje. No. Jo, a taky, mm, já jsem... a Zároveň často vyhazují tam v těch videích nebo minimálně dřív právě z různých střech, že tam měli jako problémy. Mi mě připadá, ten... že oni tak, jak, jako oni vždycky se tváří, že odejdou a pak se vrátí to točit nebo jako dotočit. Jo, nebo jakoby, já jsem to možná trochu přehnal před tím, jako si myslím, že nevím, kdybychom my jako m, vlastně relativně malá produkce, na kterou se koukají hlavně parkouroví lidi, někam dali, nevím, železem někde, kde to je zakázaný, tak by se asi nic nestalo, ale třeba, jak si, jak si to tady předtím zmínili, nevím, ty spray, jakoby graffiti sessions a tak, tak že na těch videích si třeba můžete všimnout toho, že vždycky, když ty lidi jdou do metra posprayovat prostě pár vagónů, tak musí nosit kukly, anebo si cenzurují držky, aby na to nikdo nepřišel, což není asi něco, co by úplně v parkouru hrozil, hrozilo, ale třeba i že jakoby, když třeba chcete udělat něco těžkého, dejme tomu, tak prostě když to děláte na místě, kde se každou chvíli musíte bát, že na vás vyleze od někud prostě policajt, protože to je místo, kde se to nemá dělat, jakoby, kde se nemá ani bejt, tak je to taky takový zbytečný stres navíc a myslím, že prostě to hodně lidí u toho nemá zapotřebí. Některý jo, ale prostě zrovna ne. A ještě jak jsem mluvil o těch strorech třeba, tak nevím, jak v jejich případě. Myslím, že taky třeba za to měli nějaký pokuty, ale teďka třeba před, nevím, rokem a půl, před dvouma rokama tak jeden francouzský tým, jako by takhle přesněli točit video, kde chtěli skákat po střechách, myslím, že v Hongkongu. A mm, ty krásy Dostali desítky tisíc eur pokutu za to prostě a byli tam asi dva měsíce ve vězení, což <laughs> je jakoby, něco, co by se asi v Česku nestalo. No, prostě. A pokud teď jako pro vás pak i do ty Francie, když se zvedneš a odejdeš po těch dvou měsících. Nikdy nepěšíš, jsi tam prostě takhle v tom vězení. Ne, ty napíšou směnku a. Jo. Oni z toho natočili film, ale jelikož všechny své instagramové popisky a ten film celý je ve francouzštině, kterou neumím, tak um, sice nejsem přesně jistý, jak tohle řešili a tak, ale prostě je to taky asi věc, co se může stát. Ale myslím, že jakoby i když, prostě když vidíte, jak někdo skáče na střeše na Instagramu, tak to je jakoby nelegální, ale není to prostě takový problém, jakože když prostě někdo vyleze od někud a vidíte, že jste nastřešeno, tak to není jako, že bys tam dělat něco moc strašného, že s tím většinou... Já si když že to jistě zničíš není větí, a prostě odejdeš, tak jo, jako who cares. Právě, což ještě obzvlášť, když skáčeš na střeše, tak je v tvém zájmu prostě nic nezničit, protože když přeskakuješ z jedné střechy na druhou, tak doufáš, že se pod tebou nic nezlomí prostě. Ne, se dokáže představit ten moment, že někam jako jumpneš a tam přijde ta paní jako a mě být krásný. Jako, mm. Tohle možda. se hodně podle mě dělo, jak jsem, když jsem začínal třeba před těma 12 lety, tak nikdo nevěděl, co je parkour v Čechách. a ne, Nebo jako jo, někdo jo, ale jakože byly mnohem častější problémy, že jako by tě někdo, možná to je taky tím, že předtím jsem byl prostě malý dítě, <laughs> ale že prostě lidi vyhazují, volají policaj, ty nikdo neví, co děláš, jestli tam prostě jdeš něco krást, nebo prostě to nechápali, proč tam někdo skáče na zítce. A teďka si myslím, že už lidi prostě ví, no. No a potom je tady ještě vlastně s tím spojený jakoby OG, OG Big One Tarek, který jako by vlastně když on to začal točit, tak jako by vy už jste oba dva skákali, ne? Nebo? Já jsem začal skákat takže jsem byl týden nemocný, a když jsem se vrátil do školy, asi nevím, v páté třídě, tak všichni moji kamarádi mezi tím začali ská koukat na Taryho a skákat, takže jsem byl peer pressure tak do toho, abych taky začal s nima skákat a pak s tím všichni sakli a Jiný jsem u toho. Vždycky to byl, to byl to reální dítě, který tady přesně sice s prostředníkem mých kamarádů, ale vlastně za to vděčím tady mu do dost velký ne, On taky tady si prošel hodně proměnou. <laughs> on On začal tak, že stál v klidu někde v lese a dělal, čau lidi, dneska vám ukážu, jak se dělá salto dopředu. A pak vysvětlil, jak se dělá salto dopředu. No, a a, a prostě, když stačíme. se porovná no. s tím konternem, co prostě pak dělal později, nebo nevím, jestli ještě dělá teďka něco. Nevím, nevím. No, každopádně dělal prostě v pohodě tutoriály a já jsem ho neznal, když jsem začal dělat parkour, ale docela rychle mi nějaký kámoši třeba po roce, co jsem skákal, ukázali, že tady prostě nějaký týpek vysvětluje, jak se dělají triky, tak je to docela dobrý. A fakt působil jako takový dospělý, rozumný člověk. Guy. Ty vogo, on fakt furt točí. Před 23 hodin má 1,5 skoro mega. 1,5 mega za, za den odběratelů, jo, odběratelů a má, no video, který vyšlo 23 hodin zpátky, tak má 60k a tak on měl takovou tu kauzičku, jak s tím nechměl autem, nechměl hodně, to, hodně. To, to bylo no, no, úplně že... To bylo jako Kdy? největší kauzu, jsem zaregistroval, jak nadával dítě, že nemá peníze. <laughs> Auto, to mám... Ty máš málo peněz. <laughs> to mi zrovna přišlo v pohodě. <laughs> to vám pohodě? <co> <laughs> <Já> to <by laughs> taky přišlo v pohodě. <laughs> vtipný, prostě. dítěti, že přišlo mega vtipný, že chudý. Ale... <laughs> já myslím, že jakoby, jak Klára Začala vlastně tím, že říkala, že si o parkouru myslela, že to je něco jiného, než to, co jsem se jí pak třeba snažil popsat, když jsme se bavili někdy. Tak jakoby v Česku hlavně prostě vychází do velké míry z toho, jak tady byly populární ty parkouroví youtubeři, protože hmm. oni jakoby na jednu stranu udělali mega dobrý job v tom, že to prostě předali strašně moc lidem a hrozně lidí skáče jakoby kvůli nim a dost často ne, když kvůli nim, tak jakoby prostě jakoby na vlně té popularizace toho, kterou oni začali, ale zároveň myslím, že taková ta jakoby flexící prostě <laughs> no, takový ten, přesně to, co popisoval Adam, takový to parkurový flexení a um, prostě skoky salt dozadu před západem slunce, um, jakoby je ten druh parkuru, um, který, nebo ten obrázek o parkuru, který kvůli ním hodně lidí má protože prostě dělali videa, jak jdou do obchodáku a utíkají tam před sekury Má nějakám a snaží tam udělat co nejvíc salt, anebo prostě takový různý vtipný věci, které třeba nedělali na začátku, no, ale prostě. pak, protože jsem to koukali lidi, tak no, s tím prostě debilní youtuberský věci pro děti byl, začaly být spojovaný s parkourem a jako by sice udělali velkou osvětu, ale už tam nebyl žádný aspekt komunity, bylo to prostě koupit si merch, sledovat videa a jo, asi se pořádaly i nějaký akce, ale nedokážu si představit, že to bylo nějaký budování reální komunity. by nikdo, kdo dělá prostě nějak seriózně parkour v Čechách, tak prostě nebere Taryho nebo jakýkoliv jiný tady ty youtubery jako něco relevantního nebo něco, co k čemu má blízko. I když by se zdálo, že dělají ten samý sport, tak je to to no, bylo so frustrující, ne? Že, jakoby, že když někdo třeba, jako by, by mu řeknete, že děláte parkour, tak všichni řeknou, yes, I know. I know. I know. Jakoby já myslím, že to bylo docela frustrující, nevím, třeba před třema rokama, že to mě už, prostě už... štvalo, ale přijde mi, že teďka jakoby jsem s tím dost v pohodě a vlastně mi to nevadí a taky... Jakoby třeba hodně lidí, se kterými se o tom já bavím, tak už nějakým způsobem znají nebo to, ten parkour znají a vědí, že prostě třeba tam moje skupina prostě má mnohem blíž právě třeba nevím, nějaký skateový kultuře, kdy ten parkour není o tom, že děláš salta v obchodě a, a že se, nevím, prostě snažíš dělat i něco jiného. Já myslím, že to byl i takovej hlavní, jeden z těch hlavních cílů té Avantigardy, že jsme se všichni dost shodli na tom, že chceme trochu udělat nějaký lepší jméno tomu parkouru a prostě to naše video z Prahy, který prostě je self-titled Avanti Garda, tak uh, to je prostě video, který, kdyby za mnou někdo přišel a řekl, uděláš parkour, tak to sludeš tadyho prostě nebo co, tak bych řekl, tady si pust tohle video a prostě pak se bav se mnou. <laughs> jako já. já jsem, já jsem podle mě mimo bubble, ale jako je i parkour spojený s rapem? Já myslím, že úplně moc ne, nebo myslím, že to jakoby je častá hudba, kterou parkouristi používají do svých insta reelsek, ale um, myslím si, že úplně ne, že spíš jakoby... Ty trachy, co vy tam pouští, tak jsou jako prostě prasácky, jako underground věci, ne? <laughs> ze všech žánrů prostě. <laughs> Takový avantikám. <kámo>, ne <laughs> přijde, že jakoby tu hudbu prostě každý používá jinak, že prostě nevím, když, to, když my jsme dělali video, co jsme vnímali jako pražský underground parkour, tak jsme tam dávali českou underground hudbu a když prostě někdo dělá vtipný parkour, tak tam občas dá třeba nějaký jazz nebo nějaký hyperpop. Prostě úplně se to všechno střídá, že jakoby při tvorbě těch videí tak jakoby ty lidi hledají to, co nejlíp mečné, ten jejich ten, ten, tu prostě to něco, co tím chtějí vytvořit, což ten rap úplně podle mě často nebývá teďka už minimálně právě jakoby kuli tomu třeba jak moc um, je právě ve všech těch insta postech a tak nebo dřív byl tak už teďka to není tak moc jakoby specifický jakoby v kontextu parkouru. Já jsem se chtěla zeptat, jaký je váš oblíbený trik? Jo. Tak to je složitá otázka. Jakoby to se mění. Já vím, že vždycky jsem měl, že jsem se chtěl naučit nějaký trik a prostě fakt jsem dlouho trénoval, než jsem se naučil nějaký specifický trik a byl to prostě takový můj oblíbený trik v tu dobu. Až jsem to byly takový období, ale asi dlouhodobě je to taková hodně velká klasika, ale mám hodně rád side flip, což je prostě pro někoho, kdo neví, je to prostě salto do strany. No. Ten člověk si může představit jakou zabalenou hvězdu bez rukou. Je to prostě jeden z nejjednodušších flipů, nebo neli nejjednodušší, ale baví mě, že se na něj dá myslet tisíc různých variací, dá se dobře skočit uh, do prajecan, takže jedna Trefit se přímo na nějakou hranu, prostě zítky nebo i na zábradlí a prostě přistát jako na railu. Dá se s tím dělat prostě strašně moc věcí, rotace, dopadání na jiné nohy, dělání to na druhou stranu. mám Ten trik právě tím, že je takhle jednoduchý, tak se dá dobře s ním dělat hodně věcí. Mm, asi momentálně můj nejoblíbenější trik je gamby, což je taková převrácená hvězda, která je hrozně zábavná, protože jako by dělá se fakt divně, ale když na ní přijdete, tak je to fyzicky strašně jednoduchý a hrozně příjemný. Hmm. Já jsem si ještě vzpomněl, že možná můj víc oblíbený trik je flat spin. <laughs> <laughs> Konkrétně flat 2. To už je doližerský pojmenování a to jakoby, já se pokusím to nevysvětlovat do hloubky, ten trik, co to je, ale je to docela složitý, že to člověk rozebere do nějaký teorie, ale je to v podstatě něco, co vypadá jako divný salto, ale vlastně to není salto, protože člověk má celou dobu ramena vejš než zadek. Mě by no. docela zajímala ta teorie zatím. No, Děkuji, ka... zade... no, představ si, že skočíš jakoby za sebe, jako kdyby jsi dělal salto dozadu, ale tak trochu do boku i zároveň, jako kdyby se převalila přes záda. A musíme to říct s na našimi. No, jako no, takhle to. ono, na těch ližích oni v té terminologii sami mají docela velký bordel. My jsme s Jákem hodně jednu dobu řešili tu terminologii, když to přišlo, a obecně tu teorii těch os, a je to hodně neprobádaný <laughs> území. A No. Jako my o tom no. možná můžeme chvilku mluvit, ale je to prostě složitá nerdská věc, která nevím, jestli by vám no. by něco řekla, já bych, nebo jestli by to prostě někoho já bavilo Já bych poslouchat. ten flat spin, to prostě člověk se vlastně přetočí Jakoby přes záda, jako kdyby si člověk představil, že udělá prostě přes stůl, že se převalí jakoby zádama a dopadne na druhé straně, ale uděláš to dozadu a nepřevalíš se přes nic a uděláš to ve vzduchu. Jako v podstatě si tak sedneš a natáhneš nohy a otočíš ty nohy kolem sebe, mhm. více méně. No a mě spíš zajímá... Když teď já nebudu umět nic, budu dejme tomu nějaký váš filák, budu se znát z hospody a řeknu vám, už mám, máme, jako hrozně rád bych to šel dělat. A teďkon jako by chci být součástí avantgardy, a vy řeknete, tak hele, to zase jako brzdí G, ale jako by můžeš jít třeba s náma to zkusit, nebo jako by děje že tam třeba přijde někdo nový, nebo taková trošku jako by sekta věc. No, my rozhodně neskáčeme jenom s lidmi z Avanti Gardy, prostě my skáčem v Praze s kýmkoliv, máme prostě velký group kde je prostě přes 200 lidí a když zrovna není zima nebo nejsou všichni v zahraničí na džemech, což teďka je trochu zrovna obojí, tak prostě v podstatě každý den se chodí v Praze skákat a vždycky se tam sejde trochu jiná parta. Jsou tam samozřejmě nějaký víc lidi, kteří jsou právě v avantgardě spíš ale normálně skáčem úplně s kýmkoliv. A jako by být součást avantgardy znamená prostě něco, nějak se podílet na té tvorbě, kterou děláme. A prostě to může být jakýkoliv způsob, jenom prostě to není jako takový tým, že člověk je prostě má na sobě nálepku a může říkat, jo, dobrý, já jsem z avantgardy, ale nic takoby neznamená. Prostě jsou lidi, kteří s náma prostě felej skáčou, ale prostě dělají jiné věci v životě a zároveň my se teďka trochu snažíme, aby tam nebyl úplně každý taky, kdo chce, protože takhle to trochu začalo, tím, že to začalo z group chatu původně, tak to, tak jsme vždycky, by v jakýkoliv skupině je to tak, že nějaký lidi toho dělají mnohem víc, třeba Jáchym, než, než ostatní. Kdo to myslí Adam, podle mě tak konkrétně Avantegardu, abych to budu na pravou míru a ne <laughs> group chat, kam, ze kterého lidi chodí skákat, tam může být kdo jo, jo, chce, jo. Kdo chodí jo, tam může skákat. být kdokoliv, to jo. Myslel jsem jako tu... A je, to a je to teda jako, že friendly v tom, že já tam prostě přijde, a hej, sorry, kluci nic neumím a prostě řeknu, hej, začni, začni, třeba takhle. Já to myslím, že v tom hodně takhle je. Mně přijde, že v tom parkouru hrozně prostě funguje nějaká idolizace prostě lidí, že třeba když jsem prostě začínal skákat nebo když on skákal prostě nevím dva tři roky a nikoho jsem jakoby furt moc neznal, tak jsem úplně měl prostě lidi, na kterých jsem se koukal. že jsem do prdel, to jsou tak hustý parkouristi, který úplně jsem je bral jako celebrity a potom jsem a pak se vzali. s nimi párkrát potkal omylem a zjistil jsem, že to jsou úplně hodný feláci, totální a tak. A myslím, že i v tomhle se třeba ta komunita prostě za posledních pár let fakt hodně posunula. Že prostě, nevím, kdyby, kdyby si s náma chtěl skákat tak a byl, řekl s nám v hospodě, tak ti prostě napíšem, až podem příště skákat, ale i kdyby s nás neznal a prostě podle mě, kdyby napsal komukoliv, koho znáš, kdo nebo o kom bys věděl třeba jenom na Instagramu, že skáče parkour a napsal bys mu DM, jestli si někdy s ním jít zaskákat, nebo jestli nemůže přijat do nějaký skupiny, tak by to bylo fakt jednoduchý. Jo, že my že nejtěžší. byli rádi, každopádně. Jo. Já jsem prostě třeba před dvěma rokama šel z práce a viděl jsem prostě nějakýho týpka mladšího, jak prostě někde do pískoviště se snaží dělat nějaký salta a řekl jsem, čau, prostě nechceš být tady v group chatu a chodit s náma skákat. Prostě a on říkal, super, výborně. Ale ono je trochu těžký se do té komunity dostat. Jak jsem říkal, že jsem začal s tím kamarádem, než on přestal, tak pak jsem vlastně dost dlouho skákal sám. A jakoby věděl jsem o té pražské komunitě, viděl jsem, jakoby na Instagramu jsem sledoval nějaký ty lidi, ale v životě mě nenapadlo, že bych nějak mohl skákat s ním a přišlo mi to jako nereálný, než jsem prostě potkal Mikeše. <laughs> <laughs> to je taky člen avantgardy teď, a ten dělal wow super, pojď choď s náma. dělal mi přesně to samé, co jsem udělal tomu Dípkovi a, a takhle jsem se do té komunity dostal a nikdy mě nenapadlo jim jakoby napsat hej, koukám jak skáčete, já taky skáču, můžu s váma, ale je to úplně normální, jestli někdo poslouchá a je v podobné situaci, tak jak se vůbec nebojí se nějak ozvat, my jsme rádi za lidi. A je to rozhodně ten nejrychlejší krok, jak se k tomu dostat. Blížíme se pomalu do finále. Ale moje poslední otázka, já si to neodpustím, ale jako jak je to s ženama v parkouru? Podle mě, nebo jakoby prostě je to hlavně mužský sport v tom, že tam je víc mužů, ale nebo takhle to bylo prostě hodně dlouhou dobu, ale myslím, že hlavně v posledních v pár letech se to jakoby fakt um, hodně zlepšuje, že prostě čím dál tím víc holek začíná um, skákat, prostě ta komunita je mnohem, není prostě um, mačistická moc a... Um, jako oproti tomu, jak byla dřív, jo. rozhodně no. A hlavně mi přijde, že to i souvisí s takovým tím pressurem bejt jakoby dělat hrozně dobré věci a že teďka se u toho hodně opouští a je to takový víc friendly k začátečníkům, k lidem, co dělají prostě kreativní věci a celý to prostě prostředě míň mačo kompetitivní než bývalo. Samozřejmě ne všude a ne všichni, ale jakoby zlepšuje se to rozhodně. Myslím, že hodně třeba um, prostě i jakoby všechny možný soutěže nebo akce, tak jsou jakoby čím dál tím víc um, ženy prostě accepting, jakoby v tom, že prostě se skoro všude dělají, jakoby ženský kategorie třeba a, a tak a prostě se o tom hlavně prostě poslední dva roky, jakoby v té komunitě hodně baví a hodně se to vylepšuje. Prostě je spousta, jakoby fakt dobrých slavných žen, ke kterým prostě vzhlíží i hromada chlapů jakoby v tom, jak skáčou a to si myslím, že tomu hodně pomáhá. Hmm, jo, Taky myslím a hlavně to tak dřív trochu nebylo, jakože nebo prostě sl slychal jsem takový názory, nebo bylo to prostě takový kontroverzní téma, že byl jakoby hodně slavný nějaký ženy, co dělali parkour, protože jich bylo pět na celém světě a lidi na to nadávali, že jsou takhle slavný, když jakoby, že to jenom kvůli tomu, že to lidi cenějí, protože jsou to ženy, i když nedělají tak dobré věci jako muži, jakoby, který jakoby odpovídají třeba těma followerama, což prostě takhle bylo v tom prostředí a přijme, že teďka už to prostě nikdo říkat nemůže, protože prostě jsou ženy, které jsou mnohem lepší, než já kdykoliv budu, nebo no. Jo ještě to není prostě furt úplně ideální, ale um, je myslím, že to je na hodně cestě. dobrý cestě a furt se to zlepšuje. Já mám ještě poslední věc, a co jsme se bavili tady předtím s Hugem, jestli máte nějaký top místo v Praze, jestli to jako byla ta Vltavská a případně, jestli se ty místa gatky mezi lidma, jestli si to jako říkáte, když se objeví nějaký nový spot, nebo nechcete, aby byl crowded a držíte si ho tajný, dokud je neobjeví někdo, kdo ho propálí. No, tak na tu první otázku, to byla dosta Vltavská, ten, ten spot, než to tam zbourali, to byl takovej, i tou lokací to všem sedělo, že většinou tam začínal prostě nějaký trénink, ano říkám trénink, ale takový felení parkurový spíš, a pak se posouvalo dál. <laughs> to prostě není trénink, ale my tomu tak říkáme, ale... To záleží, jak kdy. Když jdeme dva trénovat, tak to, tak to není trénink, ale <laughs> s nějakýma <laughs> jinýma lidma občas i jo. Aha. Někdy je to trochu trénink. <laughs> no. Ale ty s tím gatekeepováním míst by jsou... Jako stalo se několikrát, že někdo našel nějaký spot a jakoby natočil si tam věci a šetřil se do videa a pak až jakoby to vydal a dělal, wow, co to je za nový spot hustý a ten člověk to pak řekl. Ale jinak se to hodně jakoby většinou dělí, existují různý mapy právě náš kamarád Mikeš třeba takhle má mapu celého světa, jako by všude, kde byl, tím, že on hodně cestuje a má prostě různý spoty, má to rozdělený nějak prostě na kategorie a tu mapu má úplně veřejně dostupnou na svém Instagramovém profilu a myslím si, že a nebyl to jenom jakoby vano různý další týmy ale i jednotlivci prostě se snažili udělat nějaký spot mapy a hodně se to sdílí, no. No, nice. Je ještě něco, co jsme jakoby, se nezeptali, nebo vy jste to jakoby, louký chtěli říct, nebo tak? Koukněte se na YouTubeový kanál Avantigarda. <laughs> je něco, co můžete napromovat, na co se můžeme těšit? no, jo, vide, video. Teď brzo bude vycházet ten náš film, který jsme točili minulý léto, prostě je po všech možných azijských zemích a... Promítání bude někde? Um, promítání bude jo, na jaře. Ono se to už totiž promítalo na minulý akci, co jsme měli právě na jaře, ale teďka na jaře bude další promítání, kde se bude promítat zase něco dalšího, to, co jsme šli tohle no. léto, takže no. pokud to někoho zajímá, tak bych moc rádi, pokud tam všichni přijdou. I lidi, kteří se třeba nezajímají vůbec o parku, je to zábava i kulturní akce, tam nic nevíte. No, myslím, že s těma videama jsme trochu taky převzali ten frýský model, že prostě je sezóna, kdy se skáče, pak se to půl roku střihá, nebo i díl klidně. A pak je promítání. To video prostě nevíde nikde, ale promítne se, lidi přijdou na tu akci, tam to video vidějí. Dělali jsme to v kasárnách, než to zavřeli. A prostě je to super, protože tam člověk dá fotbálek, pivo a na tom velkým plátně prostě máme promítání, kde se Všichni veš, vejdou. Yeah. A jo, no, to, to bylo fajn, teďka to budeme muset udělat někde jinde. Ale právě pak, třeba až po roce, to video vyjde někde na YouTube, jako veřejně, protože nejdřív se promítá jakoby nejenom na našem džemu, ale i na jakoby cizích džemech, tím, že prostě tady ta komunita která se vytvořila v posledních letech, tedy těch lidí, co vydávají tyhle projekty, na kterých si dají prostě dlouhou práci a trvá prostě rok udělat celou tu věc, nebo třeba ta Avantigarda, to se natáčelo dva roky, tak jakoby... Prostě ta komunita tady těch lidí, kteří se o tohle zajímají, není tak široká, jakoby v, v zemi jedný, takže prostě Tyhle ty lidi se hodně znají všude, možně po světě, takže nevím, to naše video se prostě promítalo třeba v Americe na džemu a v různých jiných zemích a tak stejně jako my prostě promítáme videa prostě různých lidí ze světa tam u nás. Přesně, že to nebylo promítání jenom našeho videa, ale vždycky je to jak ten hlavní hřeb, když je to premiéra a pak se tam promítají další věci od jiných produkcí ze světa. Nice. Hej, Tak díky, že jste přišli. My děkujeme Děkuji. za pozvání. Všichni čekujte AvantiGardu a zároveň čekujte i náš Instagram mošpitpodcast. Rádi bychom poděkovali studiu Mr. Bombad za to, že jsme tady mohli točit. A pokud nás chcete podpořit, tak určitě přispějte na stránkách deníku Alarm, pod kterými vycházíme, abychom dál mohli protokovat skvělé věci. Jsme financovaní jenom z malých a středních dárců, takže za to budeme určitě rádi a uslyšíme se zase. Za foko cool. ciao ciao